vás všechny tady dneska přivítat při tomhletom slavnostním okamžiku. Já vás nebudu příliš dlouho zdržovat nějakými dlouhými proslovy, jenom bych moc chtěla poděkovat za to, že jste přišli, a zejména našim hostům. V prvé řadě panu biskupovi Králové hradecké diecéze Janu Vokálovi. Prosíme, ať požehnání spočine na tomto místě a na všech, kdo zde budou pro radost druhým vařit nápoj našich otců. Světa a je to vidět na celém pivaru i na prodeji piva.